Takže dámy a pana, vás tady vítám u dalšího videjka, jo, a jak vidíte, už mám konečně svůj snackback. A už jsem se teda zase vrátil po nějaké době, co jsem zase doma sám. Tak jsem si zase řekl, že to zajdu. A vlastně jsem ještě dneska v plánu neměl natáčet. Je mě k tomu dokopal můj, jak kdyby, no je to můj kámoš, spolužák a můj fanoušek, jo? Takže je to tři v jednom. A strašně mi, a furt mi říká, ať už dneska prostě natočím ten blbej Outlast, ať ho prostě natočím. Tak jsem se rozhodl, že ho natočím. Tak. Pěkně. Parkour. Pěkný. Já prostě ty spisy nečtu, já jsem takový divný člověk. Tak jo, ale jsem zvědav, co tu budem dělat. O, počítače a zrovna s otevřenýma dveřma. Nic. No, každopádně ty počítače nebudou prohledávat všechny. Takže na to kašlu a jdu se podívat někam jinam. O, nová akce. Dobré. O, viděli jste to? Bude nějaká texturová chyba, ale on tam předtím normálně stál. Ty jste měli normálně... Já si myslím, že jste to fakt viděli, jo, protože on tam normálně stál a pak si sednul. Ty vole, on se hýbe. Já tě... Ne, nevrč na mě, prosím, ne. Ajajaj. Počkej, ne, to z začátku ti neškodí, ne? Dobre, takže kolik osloví, 1, 2, 3. A sledujete moc zajímavý pořad. Kečup na zrnící obrazovce, takže jak to tak vidím, tak... Mě to tady řve a nezrovna nějak přátelsky. Takže to tak čekám, že sama radila ze z toho okýnku, z té televize, takže zatím čau. Nebudeš se dívat na ten fajnový pořád, budeš se koukat někam jinam. A co ty uřezané ruky máš? Jak budeš... To nedělej! Běž tak utěšit kamaráda tam. Chudák, bude mu špatně, buď má zaražené prdy, anebo brečí. Já si myslím, že je všechno dohromady. A vůbec se mi to nelíbí. Oh. Exit. No, tak to mi přišlo jasné. Už od té doby, co tu je takový chaos. Parkour. Oh. Ale vezmu si... Nemůžem. Protože máme neviditelnou stěnu, po které se dá i šlapat. A nebo to bude ten stůl, který má také to sklo. Aspoň myslím. No, určitě. To bude on. To bude ten stůl. Tak, co ty tu? Co? O, bliká ti tu průkazka, kterou bych si moc rád vzal. Hej, tu, já mám pocit, že se hýbnul. A jako, to není nějak pěkný pocit. Dokument. Vidíte, já to nečtu. Ani vy to nebudete číst, protože je to... Prostě je to blbost, je to hovadina. Tak jo, mějte se fanfárově. Uspěte. Tak jo, sem půjdu. Tady se nedají dobře dveře. Tak vy taky mějte se moc pěkně, dívejte se tady na tu vaši kouzelnou školku. A nashledanou, nebudu vás rušit.
Vám taky, pane, nashledanou. Mějte pěkný den. Tyhle, fuj. Vám taky, pane, nashledanou. Mějte pěkný den. Ty vole. Ani ne 5 minut a už jsem se zleknul. Ty, teď jsem se vylekl do ruky. Co to tu leží? Aha. Tak to nějak zkoumat nebudem. No okej, okay, ale co teď? Bych se rád dostal ven, kdyby se dovolili. Tady se nic nepodnikneme, ale tam bych se moc rád dostal. Tam ven. Tyva, tak já už nevím, ale co tu mám dělat. Nemůžete mě pustit ven? No, nemůžete. Mi to zariglovali. Ty vole, hej. To není zrovna tak nějak pěkná hra. A ne, že tady není něco. Víte, že nebude tady na mě skákat nějaký typek z vozíku. To stáhli dolů, takže tam nepůjdu. Ty vole! Tak jo, takže tam nepůjdu. Tam 100% nepůjdu. Nic. Tak to zavřu. Tak to spláchli, tak to nic. To si tu užívajte, tu svoji party hard. Tak tohoto se musí rád natočím. Pěkný záběry. Jo, počkej, já jsem tu viděl hodiny. Kolik máme? Ty vole, máme... To bude za 5 minut, bude 9:15 nějak tak. Já jsem se naučil používat prostě digitálky, takže prostě jsem zvyklý na ty čísilka. Aha. To je luxusní. O. Tak, a jdeme hackrovat. Takže, stáhnem si, jsem stři. A chtělo by to tady... Vidíte to? Chtělo by to crack? On neschoví se.
Ty vole, mám strach. Ty, že se něco stane. Ty jo, já nevím, co mám dělat. No tak, jo. Ty co mám dělat? Ty vždy tady se nic neděje, tak mě puste. Mě prostě nepustí. Tak já si tu počkám. Ty vole. Ty tak co je? Ty já nevím, co tu mám dělat. Tak pustí mě někdo ven nebo ne? Hej, buzici! Kde jste? Ježišmarja, dámy a pane, já teďko na to... prostě kašlu na to, prostě, protože... Tady ten kripl... Ne. Ten novinář není kripl, jo? No vlastně je, když... Hej. To je z dílu Whistleblower a to je nám úplně, je nám úplně nikde jinde. No hrajeme normální Outlast. No a prostě, že nevím, co tu mám dělat, jo, takže se budu muset někam podívat. Protože fakt jako nevím, co tady mám dělat, jo, jestli tu mám nějak tančit, jo, nebo nějaký Harlem Shake, kamo. Nějakou party hard, jo, jasné. Bo nikdo mě nechce pustit ven. Tak jasné, tak si to užijte. Prostě na to kašlu, dámy a pánové, já se s váma loučím a čau.